vítejte v mým kanále na Bela.cz a dneska jsem si pro vás připravila americké sladkosti s Lenkou. Ahoj. Se Sapčou. Ahoj. Se Sapčou už jsem natáčela jedno video, jinak už jsem všechno natáčela sama, ale dost povídání a jdeme na to. Jo, a s Luckou, no. Takže je to dost těžké, máme tak 10 sladkostí. Takže první, tady si to takhle hezky vystavíme, takže sorpeč, nějaká Fanta, další Fanta a další Fanta. Dáme to takhle. Další ne, Fanta. To je cola. Doritos, čekala jsem i větší, ale to nevadí. Ale to je Coca-Cola tam to bylo. Tady Ners, Harry Potter. Harry Potter Jelly Beans, to jsou ty nejlepší prostě mňaminy. Nerds, na ty jsem moc těším. Tady jsou další. Já vím. A Applehead. Tak na to se hodně těším. To je vše, vidíte, že papíričky tam. Já to ještě. Takže Sabi, pojď blíž. Tak. Ona jde blíž ke mně. Takže máme rádi všichni. Kdo bude vybírat první? Třeba ty. Já? Nebo Lenka. Tak jo. Tak já vyberu tohle. Takže máme tady Fantu. Řekni to ty. Fantu berry. Takže tam je malina a borůvky jsou tam. Mňam. Takže máme tady i brčka, holky, vyberte si. Zelený? Okay. Takže tady máš. Tady máš. Tak, zase. Mám to? Jo, ať to nevyliješ. Dej to radši na to. Je modrá, ona. Abyste viděli, je modrá. Ještě drubek. Počkej, když tak si pak nalije. No tak jo. Tak, můžeme? 3, 2, 1, teď. Mňam. 5 hvězdiček je nejmíň a 1 je nejmíň. Nebo 10 a 1 nejmíň. Já bych tomu dala 6 bodů. Já bych tomu dala 8. Sabi? 7. Mě to hrozně chutná. Je to vypiju. 6, 7, 8. Dejte si ho sem. A jdeme na další sladkost a vybírám si třeba já. Jako další bych vybrala tu ty Applehead. Na ty jsem se hodně těšila. Je tam brčko. A nevím teda, jaký budou. Ale strašně jsem se na ty Applehead mňam, to jsou to takový kuličky. Tak si vemte. No. Takovýhle kuličky a myslím, že budou dobré. To máš dva takový. No, já mám malý. Aha, promiň. To mám taky sníst? Já počkej, za chvilku. Nebo jeden, jo? Já vím. Jo, neboj. Tady. Onem sobě. Počkejte. Takže takovýhle kulička, jdeme na to. A 3, se přesadí. 2, 1, teď. To je takový kyselý. A dobrý jako. Jako to jsou žvejkačky nebo jsou to bombony? bombony. Já. 5 bodů. Jsou originální. Já taky 5 bodů. Takže teď vybírá Sapka. Říkám, že jste sama neřekla. 5. 5. Takže A protože to je mňam. Takže tohle ty Ners a je to Jaký bonbony další? Mňam, ale... citron a malina, nebo já fakt nevím. Ukáž, já to poznám. Takže apple, Banán. a pomel. Ne, to je melon. No to je jedno. Ochutnáme a poznáme. Počkat, ale ono se to otevírá, takže se to má nějak takhle. Tak to je originál. To je úplně originální, jo, takže To je žlutý, pak musíme ochutnat. si nasyp. Tak jo. Jsem úplně nadšená z toho úplně. Jsem dřív neměla. Takže nejdřív jsou žlutý. Čekejte. Jo, já už jsem jim Vidíte? to ukazovala, není. Tak počkej, mě spadlo. Sadlo ještě ne? Má. Že to ještě nejde. pořadu jenom tam. No tak to rychle sněz. To nejde. 3. To nejde kousat. Jde, já to rozkousala hned. Ne, Už? Tak. Takže 3, 2, 1, teď. No, je to dobrý.
Tak já to zavřu. Já bych k tomu dal 6 bodů. Počkej. To je citron. Já tomu dám 6. To je kyselý. No. 8. 8. Tady má chutnat, nevím, jahodu, 5. malinu. 5. Vevně se to kyselý. Tak to vypadá Luxusně. dozustě. Já už jsem na ně čekala kolik dní. 5 dní. To je málo. Málo, když to přichází za 3 dny. Někdo ale čeká měsíc. Tak počkej, já to zavřu. Hanem. A pak dáme to ještě ven. Takže 3, 2, 1, teď. Ty jsou lepší. Ty jsou fakt lepší. Mňam. 7 bodů. 9. 7. 8. 7. 7. Melon. A jablko. Taky to být kyselý. Tak teď vybírám já. Doritos. A jsou vlastně Ty měl bratranec. sírový. Jsou hodně dobrý, já už je měl. No ty voní, takže... Tak. A myslím, že jsou pálivý. Ne, i No. jiný jsou pálivý. Mňam. Mňam. To bych chtěla... Je? Sábo, nejsi vidět. No. Nedáme si ještě jedno. Tak jo. Naposled. No. Jedno, jasně. Jsem? No. Tak počkej, ještě to dojíme. A ty Harry Potter Jelly Beans natočíme po tutom videu. Aha. Takže na stranu. Teď vybírám já. A já bych To se těším. vybrala Sour Patch. Mají být teda kyselý. To je vidět. Pardon, mám rýmu, jo. Ale to velkou. Yeah. Já chci modrýho. Já chci. Ne, fialovýho. Já chci fialový. Fialko? Jo, chci modrýho. Ne, tlákej. Takže už to je otevřený. Tak. A každá si prostě vytáhne. No, škoda. Měm fialovýho. Hoj. To nebude. Jako fialový? Já mám taky. Fialovýho. A Sábo má Růžovýho. Růžovýho. On nevadí. 3, 2, 1, teď. A kyselý. Ale je to strašně kyselý. A je dobrý. Je. Mňam. Ale je to dobrý. Teď si každá veme modrej. Modrý. Dávám 9 bodů z 10. 9 bodů. Modrý mu ještě A nevím. na Sábo nic nevyzbylo. Ne. Modrý asi bude lepší. 3, 2, 1, teď. Velmi lepší. No. Takže se vybírá ty. Ne. Já jsem Ne, ty? nevybírala. Lenka, já teď vybrala tuto. Teď ty. Máme sobě. Takže jako další tady máme Sherry Head. Ne, Sherry... Jo, Sherry Head. Takže to je třešaj. Budou vypadat... Mám to otevřít? Je tady stý. Ne. Díky. Díky. Takže Jo, teď promiň, to máme. natáčíme na mobil, takže to střiháme jako by to. Jo. Tak ty vypadají jako... Luxus. Pak jako Vyber si jeden. vyšen nebo Tak třešen. už máme. 3, 2, 1, teď. Jo. Všechno to je hrozně dobrý. Ne. Co je? Mě chutná jako z Jelly Beans. Něco tráva. Mě to chutná jako sherry. Jo, už to je dobrý. 7 bodů. 8. 8, no. No tak, Teď vybírá Lenk. takže já vybírám další pití.
Fanta, A ty si nalej mango. Ty si dám svoji sklenku? Jo. Počkej, ale to je segry. To jsem objednala segře vlastně. Aha, takže bereme sherry. Teď bereme Coca-Colu sherry. Tady máš ty. Jo. Já si to zase tím naleju. Jsem zvědavá. A dávíte si málo. Jo. To stačí prostě. Pak to stejně Takhle to stačí. Teď bychom to otevřeli, ne? Proč jsi dala tak málo? Mňam, na to jako kola. Počkej, ona si dá ještě... Děkuji. No, to je kola. Můžu. Tak já. Na to jako lepší kola. Sherry kola vlastně, no. Ta modrá byla asi lepší. Jo. Pardon. Byla. Máme tu poslední věc. Poslední věc. A to je... Počkej, ukazuješ, počkej, takhle. Nerds. Máš to vypít? Teď je to sherry a melon. Teď je to sherry. Takže já bych začala sherry. Jo. Já. Stačí takhle. Já jsem si dala trochu víc. Sabulka, já ti přisypu. Děkuju. Stejně to nesype. Divný. To stačí hodně. Aha. My máme míň. Tak. No, takže 3, 2, 1, teď. Ještě kolik bys dala z kola? Jo, tak to bych dala 7. Ne, 6. 8, 6. Jo. Zabavek se opítí pole. Neopič, máš říkal svůj názor? Jo, ok. No, To dám 7. 6. Někdo nedal ještě pod 5. Nedám, no. To je všechno dobrý. No a ještě druhou stranu. To bylo lepší. A viděla jsem ve videu, že to mělo úplně nádhernou zelenou barvičku, úplně krásně čistou, ale teď nevím. Jo, je Takhle stačí, jo, holky? Jo. To je melon, že jo? Pardon. Tak nasyp sábě do ruky. Ještě... Stály 30 něco korun, jako. Takže 3, 2, 1, teď. A my jsme to neukázali, jak je čistě tak. Já ještě mám. No, tak, sábě. A je to Dej to. červenou. To je stejné jako předtím. Takže, No, ty bych byla 8 to mi hodin. moc nechutná, takže 5. Ještě já se vám ty sopeč. 6. Já ochutnám zase tohle. Malinko lení. Jo, neboj. Stačí. Dobrý, takže Dobrý. A to by bylo z dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo a těšte se na Jelly Bean Challenge s těma 2 tátorkama. Se přestanu s tebou bavit, jo? Ne, jo. Tě nemám rád. Takže jdeme, ukončíme to, ahoj. Tak ahoj.